Takže zdraví, mé jméno již nepochybně znáte, jmenuji se Hellghost a možná si říkáte, proč zrovna nevidíte můj obličej nebo masku. Je to tím, že dnes to není nic o Hellu a Boss nebo žádný shorts, ne. Dnes je to creepypasta a jmenuje se Den, kdy jsem zachránil svou rodinu před ničím. Byl to den jako každý jiný. Už byl večer a moje máma ke mně přišla a řekla mi, abych už brzy šel spát, protože jsem zrovna hrál své oblíbené videohry. Řekl jsem si, že ta chvíle navíc při hraní neuškodí. Aspoň se líp soustředím, jelikož jsem druhý den musel jít do školy. Ale potom, když jsem hrál videohry, tak jsem uslyšel chůzi za mými dveřmi. Napřed jsem si myslel, že je to můj pes. A říkal jsem si, ten pes snad zbudí celý barák. Byly to velmi hlasité kroky. A nebo to mohl být můj táta, který mi šel připomenout, v kolik se chodí spát. Tak jsem to byl zkontrolovat. Ale když jsem se podíval, nikdo tam nebyl. Tak jsem se běžel podívat a uviděl jsem pokoj svého bratra. Vždycky ve svém pokoji byl s otevřenými dveřmi, pro zloděje snad na kořist. Ale pes spal přímo u něho. Tak jsem si říkal, tak pes to nebyl. Tak jsem se byl podívat k rodičům do ložnice, chtěl jsem otevřít a najednou jsem cítil ruku na svém rameni. Hned jsem se lekl, ale otočil jsem se a viděl siluetu mého otce. Věděl jsem, že je noc a že vidím jenom stín. A věděl jsem, že je to stín mého táty. Tak jsem si říkal, aspoň to. Tati, myslím, že v domě někdo je. O čem to sakra mluvíš? Jacku, běž spát. Ale tati, vážně jsem si šel kroky. Jacku, běž spát. Ale vždyť v tu chvíli jsem se zarazil. Nahlédl jsem do ložnice svých rodičů, jelikož Vánek pootevřel dveře. A viděl jsem svoji matku a vedle ní můj táta. Co jsi sakra zač? O čem to mluvíš, Jacku? Odkud znáš moje jméno? Co? To jsem já? Ne. Co jsi zač? Běž spát, Jacku. Teď jsem ho od sebe se snažil odstrčit, ale jenom jsem cítil, jak jeho ruka ještě víc přitlačila na mé rameno. Tak se mi naštěstí podařilo tu věc odstrčit a viděl jsem, jak utíká. Tak jsem se rozběhl za ní. A všiml jsem si, že si toho všímá moje matka, protože jsem viděl, jak se převaluje v posteli. Tak jsem běžel. Viděl jsem, jak zaběhl do koupelny. Tak jsem tam běžel. Ale nikdo tam nebyl. Tak jsem se snažil běžet do kuchyně, jestli tam náhodou není. A viděl jsem, jak se schovává za rohem. A v tu chvíli mi přišlo nejvíc úžasné říct, vidím tě, ty tupče. A teď, kdy vylezl zpoza toho kouta, a já jsem si všiml pálky, co je vedle. Byl jsem normální student, hrál jsem často baseball. Tak jsem popadl pálku a strach o moji rodinu a adrenalin, tak mi dodali odvahu a jakmile se ke mně hodně svižným krokem přibližoval, tak jsem se co největší silou rozmáhl po jeho hlavě. A sválil se k zemi. A když jsem vzal baterku ze svého telefonu, tak jsem se chtěl podívat posvítit k obličeji. Ale žádný neměl. Žádné viditelné rysy, oči, nic. Jenom jako oživlý stín. Ale říkal jsem si, pokud je to stín, tak jak to, že se mohl dotknout mě a já jeho. A v tu chvíli přišla moje matka. A snažil jsem si jí říct všechno, co se stalo. A i to, že právě je tam nějaká postava.
Ale řekla, co to říkáš, teď za tebou nikdo není. Otočil jsem se a měla pravdu. Nikdo tam už nebyl. Rychle jsem běžel k oknu a viděl jsem, jak ta věc utíká pod pouličními lampami. Po tom celém zážitku, tak jsem jediné, co jsem chtěl, se jít rychle vyspat. Tak jsem šel do svého pokoje a poté nešlo mi vůbec dlouho usnout. Nemohl jsem nic, ani oka jsem nezamouřil. Až ke mně přišel můj mladší bratr a zeptal se, Jacku, měl jsem noční můru, mohl bych dnes prosím spát tady? Cože, proč, prosím tě, teď noční můra to nic není, teď jsou 3 ráno, proč mě vůbec se snažíš nějak zbudit? No, ale v tu chvíli jsem se otočil. Podíval jsem se směrem ke dveřím a v tu chvíli jsem je i já měl otevřené. A viděl jsem pokoj svého bratra. V něm ležel pes i můj bratr. Chci spát tady, Jacku.